Servus. Vše splněno. A vítejte. Máme vyrobeno 7 vozidel. Na Omikron mrdám. Myslíte, že myslím... Da? Tuhle tu zástavu. Já jsem s tím provedu, soudruhu. Da? Jistě, soudruhu. Co dál, soudruhu? Připraven. Da, sloužím vlasti. Tak, a měl bych mít co dál? Všechno hotový. Cíle mise. Zabraň americkým posilám. Vedlejší. Vyrob nejméně jedno. No tak to mám, vole. Co chcete dál, vole? Všichni jsou v autě. Hotovo, soudruhu. Připraven. Připraven. Da? Všechny auta jsou obsazený. Co mám jako dělat teďko? Hej! Haló? Počkat, zkusíme teda tohohle šéfíka. Hotovo, soudruhu! Zkusíme tohohle šéfíka. Ty pojď sem, ty pojď sem, ty pojď sem. Tak, vystup. Pojď sem, no. Pokecáme s tímhle tím pošukem. Co mám dělat? Tohle, jestli to teda bude tak, jak si myslím, že to bude. Ne. No to tak není, ty vole, tak jako co mám dělat, kurva? Teď ale... Hele, ložisko ropy, to jsem udělal. Vyrob co nejvíc vozidel. No to je super, ale ty vole, jako co mám teda dělat? Jako tady zabránit? Nebo tady, vole, jsem řekl, že na Omikron mrdám, ty vole. Da? To jako co mám dělat, vole, nějaký průzkum, nebo... No to bych taky rád věděl, ty vole. Hej, ty debile, vole. A nevím, jestli jako tady na to s nějakou interakci můžu udělat, vole. Nemůžu. No, co mám dělat teď teda, ty vole? Vyrážíme, soudruhu! To zkusíme, no. Jdu! Uvidíme. Jako pro každý, tady všechny hlavní cíle mám, vole. Na vedlejší jsem řekl, že mrdám, ty vole. Nebudu se tady s tím jebat, vole. Tak jdeme! No to bych taky jako chtěl, vole, ale... Ty už tam prošli, vole, milionkrát, vole. Nebo co mám teď? Tady nic není už, ty vole. Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. I tak jsem tady, soudruhu. Tady prostě nic není, ty vole. A jako na tamtu základnu, vole, tam mi řekne, vole, zase, že... Že jsem prostě pošuk a že to není moje práce, vole. Takže jako... Tak jdeme! Nevím, co mám dělat, vole, teďkonc. Oni mi to nějak jako... Počkat, to znamená, najdi ložisko, OK, máme. Modernizuj dílnu, máme. Zabraň americkým výrobcem nejvíc vozidla. Nebudu vyrábět vozidla jako kot, vole. Tak jdeme! Tak jdeme! S radostí. Jako to mám sejmout tyhle ty... Provedu. Myslíš, že děláme dobře, burlaku? No, žádné takové samý, rozkazy ale... nemáme a nebudeme mít žádnou podporu ze základny Kyrov. Máš pravdu, Semione. Radši se vrátíme. Nevrátíme se. Do prdele. Tak se vrátí ale někam do prdele, ty vole. Já nemůžu nic dělat, vole. Aha, to je skvělý, vole. No, díky, ty vole, když mi zabili jednoho už do píči, vole, nahrát. Tohleto. A do prdele, co mám teda dělat, kurva? 7. auto je vyrobený. Vše splněno. Tak, ty pojď sem. Da? Ano, soudruhu, veliteli. Da? Ty pojď sem, třeba... Zde, soudruhu. Da? Co dál, soudruzi?
Do? Už jsem s tím skončila. To máme, já nevím, ale jestli jako tady co má dál? Smysl... Jako má smysl ty vole modernizovat výzkum, to je, nebo modernizovat výzkum. Proč myslíte, soudruhu? Ne, modernizovat... Do? Modernizovat... ty? Da? Da? Dva. Proč myslíte, soudruhu? Da? Provedu, soudruhu! Plánu bylo dosaženo, soudruhu. No to bylo, vole, ale... Hotovo, soudruhu! Ta hra mi prostě neumožní, vole, jako něco udělat. Takže já vůbec nevím, jako jestli jdu správně. Nebo jestli jako, co teď, vole? Tak jdeme! Vyrážíme, soudruhu! No tam tu základnu mrdám, to nemá smysl. Vyrážíme, soudruhu! Jako jestli mám jet sem, ty vole, nebo jako... Vyrážíme, soudruhu! Co teď mám dělat, vole? Když mám splněno, počkat, tady ne nastavení, vole, nechci. Tady to. Znič Omikron. Nechci. Nezachraňuji Šolceho. No, jsem tak... na cestě! Počkej, to jsem zachránil, ne, Šolce, vole, to je tady ten. No, jasný. A jako co mám teďko dělat, do píči? Zde, soudruhu! Tohle je skladiště, tam asi nic nevyrobím. Tady ta. Tohleto, to taky nemůžu. Elektrárna. Cíl dosažen! Ten tak jsem si... tady, soudruhu. No jako co teď, ty vole? Co teď? No to bych taky rád věděl, ty vole. Jako zničit tu základnu asi nemá smysl, veď mě vždycky, tak jdeme! Vždycky pošlou pryč, ty vole. Což se mi úplně nechce, že jo? Co teď? To se ptám já, co teď, vole? Už jdu, soudruhu. No tam přijedem s kárama, vole. Nevím, jestli jako to nějak pomůže, vole. Nebo máme něco úplně do prdele. Cíle mi se mám hotovo, vole, nebudu vyrábět víc, vole, a zabraň posílám, to jsem prostě nestih, vole, do píči, no, tak co mám dělat, vole? Jsem na cestě! Já vůbec nevím, co mám dělat. Jdu! Vole, tady jsem vyplácal, ty vole, milion, vole, nafty. Tak jsem tady, soudruhu. Jsme tady, kretene! Ne. Ale to prostě nepomůže, ty vole, do píči. Počkat. Ty vole, to nemá smysl, vole, nahrát. Moment. Ale když se podívám teďkonc na mise, tak tady mám vyrob nejméně jedno vozidlo pro každého ze svých soudruhů. Jo? Vozidlo vyrobeno. Vše splněno. Tak počkat ještě chvilku. A teď už to mám červený, vole. A já už prostě nevím, co dál, vole, jako tady. Tak to jsem, tyhle, trošku podcenil, nebo ne podcenil, ale... Dá? Dá? Dobře, soudruhu! Co dál, soudruzi? Dá? Žádný problém, soudruhu. Ty vole... Jsem připraven na další úkoly, soudruhu! Dobře, soudruhu! Dá? Co dál? Myslíte, soudruhu? Tady budu jezdit nahoru a dolů, vole, s kárama jak pošuk. Dá? Tvrdé nic víc není, ty vole. Tady ten... Co teď? Ačkat, udržba, rozeber. Nechci rozebrat, proč bych ho rozebíral, ty vole. Tady to, má to smysl. Modernizace budovy. To mi je jaksi k hovnu, ne? Tohle to je co vlastně? Dílna. Tu mám tady dílnu, že jo, nebo továrnu. Počkej, tak pojď sem. Ale já vůbec nevím, ty vole, jako co mám dělat. Hele, máme to hotový. Akorát, že prostě... Jako na tu základnu tam prostě nemá smysl jet, vole. Tohle prostě nemá smysl, takže já nevím, vole, co mám dělat. Zabránit jednotkám, to jsem udělal. Jako jestli mám jít sem. Je blbost. Nebo jestli mám všechny přesunout sem, to jsem taky, no nevím, jestli zkoušel, vole. Ty vole, mákni trošku, kurva.
Pustit, změnit povolání, zrušit transport. Tak počkej, tak pojď sem. Jako k čemu mi to bude, ty vole? Já tady postavím vozidlo, to je mi k hovnu. Modernizace budovy. Tady... Teď mám... Co potřebuju? Nevím, ty vole. Já fakt nevím, co mám dělat. Co? Jako tady, vole, můžete sbírat bedny. Dobře, soudruhu! To je jediný. Počkat, můžu tady ještě... Moment. Zpátky, pojď sem. Pojď sem, že tady je... Modernizuj. Jako k čemu mi bude další vozidlo? Když vyrobím. Jestli to je na nějaký čas, ty vole, tady prostě čas, ale ani neobývá, vole. Tady taky nemůžu, tady mám jenom vozidlo, anebo opustit tu. Počkat, těžký kolový, ruční řízení a spalovací motor. Ale to je úplně jedno, jestli střední nebo těžký, ne? Prostě mám hotovo, vole, do píči. Hej, můžete, kurva, vole... Tak to fakt jako nevím. Tady to jsem jako modernizuj, ale... 50 beden. Hej, ale... Jo, počkat. Dá? Dělníčku, pomož. Dá? Provedu, soudruhu. Dá? Jasně, soudruhu. Vylez. Vidím zásilky. Vylez. Samozřejmě, soudruhu. Jako, prostě nevím, co tady mám dělat, vole. Prostě nevím, co tady mám dělat. No, budu modernizovat a hovno. Budova je hotová. Super. Tak to zkusíme takhle, no. Zkoumej technologii. Připraven. Tak, zkoumej technologii. Připraven. Mé vědecké schopnosti se zlepšily. To mě nezajímá, vole. Já potřebuji vědět, co mám dělat do prdele, vole. Připraven. Tady je to... Změň povolání. Jo, ty seš tam, tak ty můžeš volit do pryč. Ty pičo, ale tohle je, vole, bohovně. Víš co, pojď sem. Nebudeme jezdit autama, vole, budeme chodit prostě pěšky. Tak, tohleto, tady na tom se pracuje. Já nevím, jestli potom, já nemám energii. Připraven! Dá? Jak to, že dá? Nemám energii do prdele, vole, tak zase přesunu. Provedu, soudruhu! Tak co, vole? Ale ty dá? Pojď sem, ne? Dobře, soudruhu! Máš bednu, ty debile, vole. Co ty? Ty vole, jako do píči, teď jsem splnil všechny mise, teda všechny části hlavního úkolu do prdele. Ale... mě to prostě nepustí dál, ty vole, já nevím, jestli mám jít jako někam tamhle, vole, na průzkum. Tak pojď na průzkum, no. Mrdám na to. Nebo jsem všechno odhalil, neodhalil jsem všechno. Tady prostě nemůžu. Kde seš, ty pošuku? Jo, dobrý. Jsou tu zásilky, soudruzi. Ale ticho. Já to vidím, že tady jsou zásilky, ty vole, ale do prdele, co mám dělat, kurva? Když mám prostě splněný všechny cíle mise. Nebo hlavní mise, takhle. Zabraň jednotkám, na to prostě jsem nestihl, vole, prostě nejsem takovej borec. Výzkum dokončen. Super. A co z toho, ty vole? Máme tam nějaký další výzkum? Hovno, vole. Rozvoj zbrojních technologií, to znamená, že tady bych mohl teďkonc mít rotační kulomet, jo.
To je sice hezký, ale... Ne, tady se prostě nedostanu. Nebo jo? Do prdele. Ale prostě nevím, ty vole. Vymyslel jsem, nebo vymyslel. Připraven! Ale víš co, pojď sem. Kdo? Vy dva, vypadněte. Připraven. Když myslíte, soudruhu? Hotovo, soudruhu! Jasně, pojď sem. Kdo? Dobře, soudruhu. Dá? Ty taky nikam nechoď, ty vole. Tak jdeme! Jakýho... Připraven! Co teď? Auta. Jdu! Už jsem s tím skončil. Jistě, soudruhu. Tak jdeme! Dá? Hotovo, soudruhu! Připraven! Co dál, soudruzi? Dokončeno. Tak. Jenže tohle je píčovina, vole, co dělám teď konc. To ani nemusím ukládat, vole. Jako, nevím, jakým způsobem, já se tam ale nedostanu, vole, protože mi to řeklo nedosažitelný cíl. Tady tohle ne, nemohu, soudruhu. Říkám, vole. Takže tohle je mi k hovnu, vole. To píčice, jak mám... Jak mám, ty vole... Tak jsem tady, soudruhu. Co dál, soudruhu? Hotovo, soudruhu! Jak mám dokončit tuhle misi, ty vole, do prdele? Jako jestli mám prostě rozstřílet, vole, to je blbost. Tohle je pozdě. Znič Omikron. Bez vybudování druhé základny. Jako zničit Omikron, to je blbost, vole. Tady se nedostanu. Když přijdu sem, tak jsem v píči, vole. Ale zkusíme to, nevím. Zkusíme to. Zkusíme to takhle, vole. Jestli jako má ta scénka proběhnout. Že na to nemám. Jsem na cestě! Myslíš, že děláme dobře, Burlaku? Žádné takové rozkazy nemáme. Máš. Stáhni se, vole. No, ale mě to prostě nepustí teďkonc, vole. No. Takže to je to samý, ty vole. Vyrážím, jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Jasně, soudruhu. Myslíš, že děláme do... Máš. No to prostě vypustí... Nebo pokaždý, když tam vlítnu. Ty vole, ale můžu kurva něco dělat. Myslíš, že... Máš. Drž hubu. No, mě to prostě nenechá do prdele, vole. Ale můžu něco dělat. Vy kreteni! Tak jdeme! Jsem na cestě! Mě to prostě nenechá, ty vole. Provedu, soudruhu! Počkat, tady toho vojáčka nejdřív. Moje mechanické schopnosti se zlepšily. Máte sem! Dostanu, soudruhu! Jako tohle mi je úplně hovno, vole. No nic, já se na to asi vymrdám. Moje mechanické dovednosti se zvýšily. Tohle je super, ty vole. Jako tohle je sice super. Vypadni toho... Da? Vypadni z toho auta, vole, píču si a pojď pomáhat. Když myslíte, soudruhu? Dělej. Samozřejmě, soudruhu. Když myslíte, soudruhu? Dělej, vole. Ty vole. No, dobrý, tak. Ne. Do píči. Já, vole, nevím. Počkej. Můžeš vystoupit a spravit tohleto. Ty vole, nejezdi tady, ty čuráku, vole, kokot, vole. A kam se postav, vole. A když to pak vezmu... Da? Já do tohohle auta nenastoupím, ne? Když myslíte, soudruhu? Ty píče, co mám kurva tady dělat do prdele? Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Super, vole. Dobrý, takže nikdo není zraněný.
Respektive, připraven. Když tady ten taky vole trošku, ale... Tak vystup, piču si. A žádný nechat, problém, soudruhu. Pojď se nechat vyléčit. Žádný problém, soudruhu. Akorát, že tohle to, já nevím, jestli to, nemám to zničit, vole, protože mě po každý vles přijde ta scénka. Mé vědecké dovednosti se zvýšily. Dokončeno. Nevadí. Dá? Když myslíte, soudruhu? Myslíš, že děláme dobře? Ty vole, drž hubu, vole, teď jsem tam nechtěl vůbec jet, ty vole. No, mě to prostě nepustí k ničemu, ty vole. To prdele už... Tady prostě nic neudělám, ty vole. Tamhle jsou ti zatracení amíci. Musíme je zastavit, než se dostanou na Omikron. Jak na ně zaútočit? Z vozidel, která jsou pohyblivá... Nech to na mě, Semione. Aha. Provedu. Jasně, soudruhu. Ty vole, oni vydrží takovouhle dardu. Do boje! Dostanu všechny do jednoho. Jasně, soudruhu. Vole, a to jako, a co jsem si pomohl, ty vole, ale do prdele. Da? Já jsem si, připraven. Ty kretene. Jako... Hotovo, soudruhu! Co má být tohle, ty vole? No, tak něco se... Cíl dosažen. To mám jako tady čekat, ty vole, ta píčovina, vole, teď to mám hotový, kurva, vole. Pokus se zachránit, mohl by být užitečný. Toho mám, vole, ale... Ty píčo, to není možný, vole. Já fakt vůbec nevím, ty vole. Jako fakt vůbec nevím, ty vole. Normálně se na to vymrdám. A nejspíš se kouknu, ty vole, někam do návodu, co, jak, jakým způsobem. Tak jsem tady, soudruhu. Mám tohle udělat, protože, hele, mám všechny hlavní cíle hotový. Tady prostě nebudu, vole, vyrábět vozidlo za druhým a zabraň posilám. To je ale pořád vedlejší, ty vole. Tady se mi sejmul, dole se mi nesejmul, OK, vole. Nastup někam do prdele, počkej, tady. No. Dole se mi nesejmul, protože vyrážíme, dole soudruhu. Prostě nikdo nebyl, vole. No, tyhle ty zase, vole, se tady spojí, vole, nebo budou, vole, tady v dostřelu. No, naštěstí. No. Úplně nevím. Myslíš, vole, že děláme dobře? Jdi do prdele, vole, a oni pojedou zase úplně na druhou stranu, než kam já je potřebuju, ty vole, dostat do píči. Ty vole, už do hajzlu s touhletou scénkou, vole, do píče, já potřebuji ale hrát, kurva. Nebo ne hrát, jako ovládat, vole. Myslíš, že máš... Ty vole, jdi do prdele! On se tam prostě nechá zabít, čurák, vole. Můžu, ale ty vole... Hej. Haló. Hlásím nedostatek paliva. Drž hubu. Bys nezděl kokot, vole, tam a zpátky, ty jsem čuráky, jsem připraven, vole, na další úkoly, soudruhu. Prostě jsem píči, vole. Prostě tady to nemyslím, vole, nijak. Jako, nemám šanci, ty vole. Jo, počkat, teď moje, oni tady vyrábí, ty vole, miliardu těch, vole. Dalších aut, vole. Kde tady, vole? Toho můžu? Nemůžu, vole. Jako to jsem měl čekat, ty vole. Hej, děláte si ze mě prdel, ty vole. Děláte si ze mě prdel, vole. Že tady budu muset čekat jak čůrák, vole. A že mi dojde palivo do píči. Nebo
Nebo jako, jestli si mě zavolá píčus, vole. Dochází palivo, soudruhu. No a co, vole? Máme paliva až do prdele. Vozidlu dochází palivo. Bleble, píču šišky, vole, mrdat. Hlásím nedostatek paliva. Jako říkám, nevím, jestli mám čekat. Jsem skoro bez paliva, soudruhu. Držte huby, kurva. Byste nezjeli čuráci, vole. Dochází palivo, soudruhu. Dochází palivo, pane. Jako teď mám tady... Hotovo, soudruhu. Teď mám čekat, jo, jenom, vole. A tak to... Tak to oprav, ty vole, aspoň. Ty pičo, já vůbec nevím, co mám dělat, vole. Jako jestli to je nějak časově omezený, nebo jestli to je... Jestli to je... Počkej, zkusíme tady dělníka. Kde? Pojď sem. Ale piču, kurva. Tak jsem tady, soudruhu. Vystup z toho auta. A teď vezmi transport nafty. Jistě, soudruhu. Sem? Ne. Připraven. Jdu. To tak to nemá smysl, kámo. Žádný problém, soudruhu. To nemá smysl. No nic, hele, jako já mám všechny auto vyrobený, vole, tohle to nemá smysl, takže znova, jako tady dovyrobím celý, počkat, budu, jak jsem zvykl, plná likvidace Američanů je jen otázkou času. No dobrý, tady budu mít poslední auto. Vše splněno. A mám hotovo, ty vole, tady to nepotřebuju vůbec, vole. Dá? Provedu, soudruhu. Dá? Dá? Ano, soudruhu, veriteli. Dobře, soudruhu. Co dál, já? Soudruzi? Jsem si připraven na další soudruhu. Soudruhu. Da? A co teď, ty vole? Teď? No co teď se ptám já, vole, do píči. No nic, já na to mrdám. Já jdu tady asi kouknout, jako jestli tady mám čekat jak čůrák, než to bude hotový, anebo jako co jiného bych měl dělat, vole. Takže jako hlavní cíle mám hotový. Takže, vole, já nevím, já tady jako asi těžko něco vymyslím. Můžu nahoru, vole, sejmout tady, vole, pár Američanů, ale to je mi hovnu. Jako tenhle bunkr, vole, tady to nedobiju, protože tam mě to nepustí. Pokaždý, když tam vědu, tak prostě začne scénka, vole, že mám jít do prdele, nebo že jedou do prdele. Jediný co, tak fakt jako tady čekat. Zrovna tady něco, jako... Tady továrnu, kasárnu, tyhle, to bych možná mohl postavit, ty vole, kasárnu, nebo nemůžu, počkat, co mám tady, dělníka, vystup, a oprav, vole, postav budovu, skladiště, dílnu, zbrojnici, laboratoř, opevnění, zbrojnici, bych vzal nějaký vojáky, jako nej hovnu, vole. To asi nemá smysl. No nic, já na to sedu. Pardon, omlouvám se. Nevím, co mám dělat. Ano, soudruhu, veliteli. Tak jo. Dá? Dá? Asi připraven. Asi na to mrdám. Dá? Protože prostě nevím, co mám dělat. Prostě nevím. No nic, hele, jako nemá to smysl. Nemá to smysl tady vůbec vymýšlet, pokračovat a nějak se snažit o něco, protože jako jestli tady mám čekat, vole, nebo protože pokaždý jsem dokončil ty mise, tak se mi tam objevila ta závěrečná obrazovka. Ale tady, vole, si jako mám postavit kasárnu a začít ty, vole, vojáky dělat, nebo nevím prostě. No nic, mrdám na to, já to možná zkusím, nebo možná zkusím mimo záznam něco, možná se podívám do návodu, ale prostě nevím, co mám dělat. Mám jako všechny cíle mám splněný, všechny hlavní cíle mám splněný,
zničit tu základnu nemůžu, protože tam vždycky začne ta scénka, vole, takže na to prcám, vole. Sorry, nevím. No nic, nějak to budu muset ale vyřešit. No, v každém případě díky mu za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.